Zdravím vás, dámy a pánové, no a já vás vítám u dalšího zápasu, tentokrát 29. zápas, ano, 29. epizoda a FIFA 18 Premier League. A já jsem zvědav, jak tentokrát dopadne tento zápas, protože minulý zápas, to jste museli prostě vidět, jestli jste to neviděli, tak se na to podívejte, protože to byl zápas, neuvěřitelný zápas, to jsem ještě v anglický Premier League snad nezažil. Dopadlo to dobře pro nás, vyhráli jsme, porazili jsme tým a teďka bychom měli teda narazit na Crystal Palace. Žádná novinka ohledně FIFA asi není. Jako jsou tady novinky hvězdy tohoto týdne, pak tady Manchester United, co tam píše v extázi kvalifikaci do poháru ligy mistrů a vyhlášen nejlepší hráč měsíce. Jako vždy kalendář tu máme, tabulka. Stejná, nic se nezměnilo, o 14 bodů vedeme, jsme na prvním místě, vypadá to s námi skvěle. Statistika týmu, tam asi bych, tam nic extrémního není. No a mé jméno je Toma, já vás vítám na kanálu Abaddon.cz a my pokračujeme na další zápas. Tak, tentokrát budeme hosté a tady bílý drezy, černý drezy si vememe. Oni budou mít prohovaný a nějaká ta změnička. Já bych tam zase zkusil dát trošku nějakou tu změnu teda. Martiala bych dal teda tady místo Rashforda. Fellainiho. No to asi bych tak, ale takhle to nechám. Takhle to nechám, nebudu to měnit a jdeme na zápas. Držte mi palce, zápasy zatím vyhrávám, jde mi to docela dobře. Uvidíme, jak se nám bude dařit teda proti Crystal Palace. Tak. O. Předávka po zemi a nejde mi to. Ale nevadí, jdeme rovnou na zápas. Tak sestava Manchesteru a nejlepší venkovní bilance, ano, zase Manchester United, druhý Tottenham. Manchester City tam není, tam nikde dole. No, uvidíme, jestli teďka Ibrahimovic zase dá branku. Právě proti týmu byl ta předchozí epizoda, tam Ibrahimovic střelil branku. Snad by mohl dát i teďka. No, dlouho byl, seděl, já ho nedával hrát. Odpočíval hodně dlouho. Zadáme na 4 obránce a na jednoho útočníka. Ibrahimovic ve prostředku s číslem 10 a Lukaku s číslem 9 úplně vepředu v útoční pozici. Tak, rozehrávat bude, vypadá to, že Manchester. Teda snad, by bylo skvělé, ale tak mě to nevadí, ano, tak budeme rozehrávat první. Nevím, jestli tam mám dát hned do útoku všichni, aby šli, nebo jenom útočně hrát proti Crystal Palace. Tak. Dáme útočný, jdeme na to. Pojďte hoši. Já vám další zápas, tenhle ten dnešní zápas, věřím, že zase střelíte branku. Pěkně rozeberte. Krásně, ale špatně teďka, pozor, dobře,
Můžeme pokračovat dál z útoku. Letě nabíhá, horně matá. Rozeminutý Valencia. Myslel to dobře, centr po zemi, ale nedostalo se. Nedostal se balon k hráčům, který mohli dorážet hned. Nebo naběhnout na tento centr. Tak první rohový kop. Rozehrávat bude Pogba. Výborná střela. Ale šla vedle branku, hodně vedle. Co jsem z tohohle blbýho úhlu, to vypadalo, kdyby to letěl nad branku, ale dobře. Pokračujeme dál v zápase. Ibrahimovič veliký, ale hlavičku mířil nikam jinam. Pogba otravuje. Snaží se sebrat balón, ale nic. Teďka Bailey. Výborný centr na top senda. Tausend může pokračovat, ale dobře, teďka Bailey sebral čistý balón. Matic, Ibrahimovic, Pogba, Ibrahimovic, tady Lukaku. Lukaku, pěkná přidávka na Martiala. Martial může, vidí tady nabíhat Lukaku. Lukaku zkouší vystřelit, ale byl zblokován. Kajl se na druhou stranu, točí Crystal Palace Zaha. Zaha má krásnou stranu, krásný křídlo čistý, který může pořád běžet. Centruje, výborně teďka. Lukaku. Pogba. Valencia. Bailey. Na druhé straně má Blinda. 17. Manchester hraje v klidu, nepotřeba nikam spěchat. Kam tady nabíhá Lukaku, krásně. Výborně veselý běh přihrávky, Manchester se velice dobře snaží dát v klidu. Ibrahimovic a zkazil teďka. A musí rychle napadat. Teď málem došáhl na balón, ale by byl rychlej protiútok. Výborně tady. Martial krásně, Ibrahimovic. Znova Ibrahimovic zkouší vystřelit. Střela zblokovaná. Další rohový kop. A to šlo do ruky. Trefilo přímo do ruky. 23. minuta nám běží, dámy a pánové. Stále 0-0. Krásný centr. Hlavička nepovedená. Krásná patička. Matic. Bailey. Prajmový česky. Na Lukaku, ale tam to zkazil. Mohl hned vystřelit, nevím kam, co dělal, proč tak zpomaloval, nebo chtěl udělat asi kličku, ale nevyšlo to. Ale musíme bránit, rychle zpátky. Benteke, pozor, bude centrovat, ano. Tam je Bailey, ale výborně teďka zachránil. Krásná přihrávka na Ibrahimoviče, Ibrahimovič může, má tam jediného Lukaku. A to bude vypadat zase na ruku, ale hrajeme dál, rozhodčí asi to neviděl. Výborně. Blind. Ibrahimovic. To nabíhá Matic. Výborně, pozor Lukaku, stále Lukaku! Golman zachránil teďka tým svůj. A teď balón na Ibrahimoviče, to je offside.
Ibrahimovic zkouší vystřelit. Bude to out. Martial. Pěkný centr. A je to 1-0. Ibrahimovic skóruje. Pěkná hlavička, krásný Ibrahimovic. Čekal na pěkný centr, který přišel nacentrován přímo na Ibrahimoviče, kde počkal chvilku. Špatná přidávka pro Manchester, dobrý. Jo, hezky Mata. Výborně Mata si poradil s obráncem, může dopředu. Ale tohle už škoda. Je to out. Držení míče 37% má Crystal Palace. Vhazovat bude kdo? Mata nebo kdo? Jo, Mata bude vhazovat. Má tam nikoho. Nakonec rohový kop z toho bude. To je snad, myslím, že třetí rohový kop. Manchester United, který má smůlu na rohy. Výborný centr. Krásná střela! Nebezpečná. Tam otravuje Matič taky. Vypadá Mata to samé. Zkouší napadat. 3 minuty nastavuje rozhodčí. Další vyhraná hlavička. Pozor, Luka. A to je offside. Další vyhraná hlavička, to není možný. Je to tam docela sází ten Matič, tyjo, furt vyhrává hlavičky. A je tu konec prvního poločasu, dámy a pánové, za chvíli jsme zpět. Tak, Burnley, Everton, Manchester City, Bournemouth, Manchester City, Chelsea, tam to je Southampton, Stoke, Tottenham, Huddersfield, Swansea City, West Ham. Paráda. Tak jdeme na druhý poločas, uvidíme, jestli Crystal Palace bude pokusit vyrovnat na 1-1, ale Manchester bude snad hrát dobře a třeba udělají nějakou tu chybu Crystal Palace, že by mohli a Manchester hned zaútočit a skórovat, zvýšit zápas, zvýšit skóre na o 2 branky. Tohle bylo offside. Blind. Pěkná přihrávka na Matu. Mata může pokračovat.
O, tahle přidávka byla moc dlouhá a zbytečně moc zpátky, kterou poslal. Dobře. Obrovská chyba, teďka útočí Crystal, Bentek je pozor, Kebeji. A zaseš. Nevím, jak to Manchester přemýšlí, ale takový chyby, chyba za chybou, to není dobrý. To vždycky dopadne brankou. Vždycky Pogba. Zase další přihrávka od kopu to radši pryč, ale Crystal může útočit znova. Pěkný přihrávky teďka. Zaha, center. Může Ibrahimovič. Dává krásně Lukakovi, Lukaku může krásně sám. Zkouší vystřelit. Golman vyráží. Jajajaj. Tam málem byl faul. Tohle bude balón pro Manchester. Přidávka, která nějak zaklesla. Rychlej centr. Dobře. Obrana Manchesteru. Pěkná přidávka na Matu. Pogba zkusí to. A třetí minuta běží, stále vede Manchester United 1-0 nad Crystal Palace. Žádná velká změna. Jo, teďka byla chybička. A dobře zastavil obránce. Dobrou práci udělal teďka. Krásně si nahrávaj. Lukaku. Nemá tam nikoho, bude muset počkat, až mu tam někdo naběhne. No, nebyly fauly. Bylo čistý. Mata. Zkouší vystřelit a zase nad branku. Oh. Mají dneska nějakou tu smůlu. 3-8, Mata odchází z hřiště a do hry přichází 3-22 Mkhitaryan. Lukaku. Pěkná klička. Matič. Ohohohod. Špatný centr. Borně Ibrahimovič. Zkouší vystřelit. Ta vypadá na ruku. Martial Rashford v přidání. A Milivojovic a McArthur.
do hry, co jsem 18. A tady máme číslem 11 Martial odchází z hřiště a s číslem 19 Rashford. Posila, posila. Snad jo, snad by mohl Rashford teďka dát branku, už má plnou tu sílu. To je Pogba. Ale já nevím, jestli tam mám právě dát Pogbu. Přemýšlím. Ne, tady to je špatně, tady jsem to nechtěl. Jo, tady je to, změnit R2-kou, jo, jdu na to. Valencia, blind. Musíme Lukaku jako mít kopat. O, neumí kopat, tak to dáme pryč. Poslední střídání, Manchester United. Číslem 31, Matic odchází z hřiště a do hry jde 31 Herrera. Vždycky krásně pokouší nacentrovat, ale nevychází jim to. Kytarian. Herrera. Sakra, špatný centr. Mkhitaryan zkouší vystřelit a golman si tu lahůdku vychutnal velice dobře. Ibrahimovic zkouší vystřelit. To jsou střely z každé strany a golman chytá neprůstřelnej. Tahle ta střela vyšla mimo branku. Jasně to jde vidět, kamera to ukázala. Dokonce moc nezbývá a stále se vidíme balon na obraně Crystal Palace na jejich straně. Výborná hlavička, ty brďo, Ibrahimovic. Zpátky do obrany. A zastavil krásnou přidávku teďka obránce. Tři minuty nastavuje rozhodčí. Výborný kolotoč teďka, co ukázali, ale musí se rychle vrátit. Na druhé straně Rashford rozběhnutý a má velký pegy. A snažil se přihrát, tam se to zblokovalo. A je tu konec, dámy a pánové, Manchester United vyhrál 1-0. Ale je to asi jasné s bodama, vypadá to tak. Tak tady nejsou ukázány výsledky zápasů, které se hrály. Že se vrátíme zpět, koukneme na tabulku ještě narychlo. Jo, Tottenham vyhrál taky, takže pořád o 14 bodů. Manchester City 56, mají co makat, ale asi mi to uprdele, nevadí.
Dámy a pánové, děkuju moc, nezapomeňte dát like, odběr a sdílejte to vašim přátelům. A děkuju moc za vaši podporu, že mě podporujete v každém mojem let's play a videu. Snažím se vydávat videa, jak se dá, každý ty epizody, ať z toho máte co nejvíc a určitě ty epizody vás baví, docela i můj komentář občas se povede, občas ne. Nevím, co to se mnou je, budu se muset dát nějak dokupy, asi koupit nové baterie, vypadá to na Energizer, ale OK. Mějte se moc hezky a příště se uvidíme, na viděnou, slyšenou. Čau, čau, čau.